Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 43. Je opět nadepsaná písemné dělení dvojciferným číslem. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a vidím příklad, který je ještě těžší než příklady, které jsme počítali na předešlé stránce. Takže se podíváme tady na tu animaci a vše si postupně vysvětlíme. Tak, počítáme příklad 718 děleno 23. Kolik pak to je? Čím asi začneme? Tak, začneme tím Zjistíme, zda první dvě číslice dělence tvoří stejné nebo větší číslo, než je dělitel. Tak jak pak to uděláme? Jak pak to zjistíme? 71 jsou první dvě číslice a porovnávám s dělitelem s 23, takže to je větší. Takže budu počítat. Tak, pokud ano, v našem případě 71 je větší jak 23, budeme dělit toto dvojciferné číslo. Tak, fajn, dělíme 71 děleno 23. Tak, jak budeme pokračovat? Takovým znázorněním 71, 23 aha zaokrouhlíme jako 70 děleno 20 a zjistíme, že se nám 23 vejde do 71 hm, zatím přibližně třikrát. Ale vidím tady ještě nějaký zbytek. Tak k tomu zbytku. Jak budeme pokračovat? Vynásobíme dělitele získaným podílem. Tak 3x3 tři tři rovná se 9, zapíšeme devítku a tady vidíte pěkně do sloupečku. 3x2 rovná se 6 do sloupečku. No a nyní. odečtením získáme částečný zbytek a sepíšeme k němu další číslici dělence. Toto číslo dále dělíme. Tak, teďka budeme odčítat. Dopíšeme minus, potrhneme a to jsou dvě, zbytek dvě a nyní sepíšeme... Další číslo. Víme, už tady ten dílčí zbytek je dvě a sepíšeme další číslici. Takže teďka dělíme 28 děleno 23. Toto číslo dále dělíme. Mhm. Tak zase si to asi trošku zaokrouhlíme, nebo nejdříve si ukážeme, kolikrát se to tam vejde. Tak je to vlastně jako 30 děleno 20 a to by se tam mělo vejít jednou. Tak, ano, jasný. Ale je, bude tam ještě nějaký zbytek. Takže si ten, to číslo zapíšeme, že se tam vejde jednou a budeme pokračovat v násobení. Mhm. Získaným částečným podílem znovu násobíme dělitele a zjistíme konečný zbytek. Tak se do toho pustíme. Tady máme ten částečný podíl a budeme jim násobit jednou krát 3, a pozor, kam se pisujeme. Dál jednou krát dvě násobím desítky, zase pozor, po co se pisujeme. No a zase budeme zjišťovat zbytek, čili minus podtrhneme 28 minus 23 písemně 5. Výborně, takže teď už máme konečný zbytek. Takže tento příklad rovná se 31, zbytek 5. Ale vždy by bylo dobré se přesvědčit, zda jsme počítali dobře. Provedeme zkoušku správnosti. Tak, zkouška 31 x 23. Nejdříve násobíme jednotkami, 93, potom desítkami sepisujeme 62, sečteme 713, pozor, ještě zbytek přečíst, přičí 713 plus 5, 718, 718, 718, takže jsme počítali správně. Tak toto je celý, myslím, že trošku náročnější postup, který si procvičíme v následujících videích, kde budeme takovéhle příklady počítat.